Dobrý den, vážení a milí přátelé. Vítám vás zpátky v kanálu Henry Drake, v projektu Putika Henryho Drakea. Dnes jsem si pro vás, pro tento mini projekt podsložku s názvem Almanach her připravil upoutávku na Battlefield 5. To je vlastně hra od EA DICE, Electronic Arts. Vlastně je to poměrně nová hra z roku 2021. Jde o first person shooter, což je vlastně hra z pohledu první osoby. Prostě ruce a dnes si ukážeme, o čem tato hra je. Je to v podstatě, jak jste si ještě mohli všimnout, hra s druhoválečnou tematikou. A v podstatě je to druhoválečná hra, ale prvotřídního charakteru. Battlefield znamená vlastně bojiště. To je hra koncipovaná pro hru mnoho hráčů, až pro, mám pocit, 64 hráčů na jednom serveru. No, nejenom, že tato hra je graficky unikátní, tak vlastně je tam zakompovaný pokročilý engine boje, kde v podstatě se dají postavy po postřelení vlastně upadnou, začnou upadat do bezvědomí a probíhá tam proces krvácení a vlastně ta postava může vykrvácet, ale než vykrvácí může ji někdo v podstatě ošetřit pomocí klávesy E. Samozřejmě tahle hra je jak pro počítače, tak pro PlayStation 4 na konzolích. Každopádně já to vládám pomocí klávesnice a myši. To si myslím, že je optimální. Francouzští legionáři. L'armée française a libéré Paris, ils ont retiré tous les soldats noirs. Non. Ils les ont remplacés par des visages plus familiers. Battlefield 5. Mais moi, je sais ce qu'on a fait. Et à quel prix. Et j'en suis fier. And I'm proud of it.
No, tak to si myslím, že je ukázka toho, jaké emoce vlastně chce nastavit a jakým způsobem chtěli vlastně tvůrci, developeři zaujmout, no, že to je kdyby zpracování ve formě válečné inscenace, což se mi moc líbí. Vzpomínka v podstatě na veterány, kteří bojovali pod francouzskou vlajkou v Africe a bojovali o své místo na půdě francouzských zemí. O své občanství. Vybojovali si ho úspěšně. Zasloužili si ho právem. Tak. Nyní si ukážeme část hry více hráčů. Tak, abychom si mohli lépe představit, jak to ve hře vypadá. V podstatě hra Battlefield už má spousty dílů. Jeden vlastně zajímavý je Battlefield 1. To je, mám pocit, hra z roku 2019 nebo 2020. A je to v podstatě hra z první světové války, která je také koncipována jako mass battlefield, to znamená hromadné bojiště. No, není to vůbec špatný, je vlastně v tom Battlefieldu 5 je to čistě druhá světová válka, jsou tam silnější ty vlastně ty vozidla, ty tanky jsou podstatně silnější, jo, přibyly tam vlastně pancéřové zbraně, odpalovače granátů a vlastně raketomety, letectvo, loďstvo a v podstatě jsou tam buď to kampaně za Němce, za Brity, anebo v Japonsku. Japonci. Japonci. No. Jo, je to trošku hra, že člověk musí být trošku opatrnější, ale zatím to vypadá, že to zvládáme, i když prohráváme. Vlastně cílem hry je zneškodnit 500 jednotků o síle 500 mužů. A v podstatě obsazovat stanoviště, místa velení a opěrné body čet. Tak, jakoby do jisté míry v téhle hře záleží na kooperaci a spolupráci. Jo, můžeme si všimnout, že jak je vlastně pěkně zpracovaná ta džungla, že i vlastně ty modely, ta grafika těch světel, vlastně vody, není na tom vůbec špatně. Velkšema.
všem má v merku. Třeba mu tam RPGčko. Panzer Shrek. No, Panzer Faust. Musím se skrýt. Dostal mě. Dáme, že jo? No, jestli už to robili, ale... tam střílet prostě. Není to tak jednoduchý, když do toho útočí ty vozidla jejich, tak to není vůbec jednoduchý to trefit. Musíme trošku být opatrnější. Tady to zaminujem. Tady to celý zaminujem. Prostě, aby neměli šanci tady projet, jo. Ty jejich vozidla. Tanky prostě, to je důležitý, ničit tanky. No jasný, ty jsou tady, že jo, zatím, za humny, vole. Ty krásou. Ale je dobrý, že se tady dá docela dobře tím střílet, jo, že to, dá se to naučit, prostě není to vůbec marný. Ten boj proti těm vozům, ale ty tanky jsou trošku tuší, ale třeba právě v tom Battlefieldu 1, tak tam jsou minomety, tam nejsou vlastně ty střely, jo, ty Panzerfausty, bazuky a vlastně tenhle ten equip tam, tady ta výbava tam absolutně chybí. Jo, tank, LVT. No, je to opravdu proti něm trošku náročnější. Vlastně levým tlačítkem se dá zpomalovat to krvácení a pravým tlačítkem, když vlastně člověk už nechce a chce se obživit, tak může vykrvácet a deploy. Znovu se rozvinout. Tak, on to není tak úplně ta jednotka v boji, to znamená, tam se nejde objevit, to znamená tady. Tak to nebylo, respawn kill, no, byl za rohem, zrovna mi to nebylo úplně příjemný. Schválně, jestli nás někdo obživí, haló, pomoc, medic, hej! Ne, nikdo nám nepomůže. Tak možná zkusit toho medika. Tak to nic neodprásnem. Ale dělo není vůbec marný, ale tady je tako na tomhle postavení, kam to položil, tak... To už máme obsazený. Tyjo! To je hajzl. Já s tím jedna garanem taky tady v té, taky neumím hrát, možná jiný troops. Zkusíme medic. Zkusíme dobývat jiný prostě cíp. Jo, to je celý.
A, to se nám nepodařilo. No, není to vůbec legrace tady ta mapa. No, nemůžu říct, že by to byla jednoduchá hra. To si myslím, že tady to někdo vytvořil docela dobře ten respawn. Kouříme to tady. Tak to se nám pražilo. No jasně, to taky vlastně, když se splní ten úkol, tak taky to přidá to skóre a něco to vlastně udělá. Tady se něco dá postavit, se dá téčko, tak se dá stavit tady postavit zásobovací stanice a něco tady je. To opevníme. To není vůbec špatný tohleto. To není vůbec špatný tohleto. Jo, vlastně téčko no. Kladívko a může stavit. Já vůbec ale nechápu, jak kdyby oni to hrajou nějak chaoticky, že já nevím co mám dobývat. Ale to opravdu to mapa s náročným terénem. Cčko, tamhle to dobýváme. Tady jo. Tady musím léčit tady spojence. Hodit jim lékárničku a nebo jim... Takže to tam zakouříme a vezmeme to útokem. Co tamhle nebudou někde? Tady budou právě, tamhle. Musíme léčit spojence, že jo? Tak, všichni. Hlavně. Jsme hlavně zvednout spojence, že jo? Ponka, že jo? Tady jsme je nandali. Tady, že jo, kulička. Musíme makat, dobře, se nám to podařilo. Tyjo, tanky, Japonce, že jo? No jasný. Musíme dát, kámo. Aby neviděl, že jo, ten tank, aby byl v prdeli. Tady, že jo, tank, že jo.
tamhle, tyjo, hajzo, ten tank. Ale jsem ho netrefoval. Teď se to pokazilo, teď se to pokazilo. Teď se nám to úplně nepovedlo. Musíme to udělat trošku líp, ale to nevadí. Alespoň najednou máme mediku a mediku. A je to fakt jako napínavý, se člověk do toho trošku dostane, tak není to vůbec marný. Ty Japonci, no. Akorát teda chybí katana, to tam je taky teda, ale... Je trošku zvláštní ten systém té stavby, ale jak je ta mapa větší, tak... Pomoc, pomoc. Medic, medic. Nepomůžou mi. Zrovna tu není ten medic. No. Tamhle, už běží, stihne to. A on kdyby měl smoke, tak by to stihl, že jo, ale on po něm střílí, tak nemůže, musí, nejdřív musí bojovat, potom může léčit, když. Tady musí umlčet protivníka palbou a potom až... Myslím, když vlastně lepší je taková taktika, jako když se s těma... No vlastně, a tohle je to nejhorší, jo, když se tam do toho přimíchá tank, jo, a... Tak to jsme pěkně v kelu, jo. To už asi mu jako nepomůžu. Musím rychle do hajzu. Že jsi mě viděl, tak je po nás. No jasně, už u nás ví ten tank, jo, takže... Máme útrum. To chce jinou taktiku, že oni totiž to všichni si vzali mediky a... Ale zatím to vypadá, že vítězíme. Nám zbývá 229 bojovníků a jim už jenom 164. Takže drtíme. Američany. Oh. Vlastně, tady mám nastavenou tuhle tu pušku. Tam je jakoby spousta zbraní, ale dále zní na tom, což člověk vlastně vybere, co mu vyhovuje. Mně vyhovuje tohleto nastavení těch. To se to samozřejmě dá nastavit. Tyjo. To se to teda pěkně zvrtlo. To nebyl úplně dobrý nápad, měl jsem to tam... No jasně, já jsem nejhorší je právě ono, to je ono, že já musím používat ty miny, abych se zbavil těch vozidel, dobře, oni jsou fakt... na tady to jsou náchylný, hele. Teď mě zabije, jo. No. A raketama. A vyhnul se těm minám. Ne, dobrý.
raketomet nějaký chytrý. No, jako tohle. Tohle není úplně veselý, tohleto. Tohle nebylo úplně pěkný. Musíme trošku začít hrát. Tam někde je ten hajzl. To kde je ten hajzel, ty vole, tamhle. Ty jo, měl takovýhle hejkala, jo. Ty jo. To koukám teda docela. Jo, že oni mají už... ten kostým, že jsou... Ale má, zkusíme ujet na tomhle tom. Se podařilo. No, tady na tu džungli, tady to není úplně asi vhodný equip taky. Schválně, zkusíme to vyměnit. Pušku za... To jsou všechno takové pušky, že... mě úplně nevyhovujou. Jedna karabin. Tam jedna karabin je taková nejsilnější z nich, no. Tohle jsou prostě pušky, no. Oni mají... A ještě tady je STG-44. Ale zkusíme to. No. Ne. On mě tady, no jasně, já jsem ho viděl a... na mapě červenou tečku a pak najednou zmizela. Tady jsem proběh kolem něj, ale... tohle není úplně taky dobrá volba. Na tohle nejsem zvyklý. To je zvláštní. Tak. No, tady asi... jakoby dá, je vidět, že prostě ta hra trpí v některých, třeba v téhle mapě, v některých mapách asi třeba to je jinak. Ale zrovna v téhle mapě trpí ta hra na prostě špatný respawn. Špatná místa obživení. A to prostě způsobuje, že... to způsobuje, že se stává to, že častokrát ten člověk umře na respawnu, na místě, kde by se mělo obživit a mělo by tam být jakoby bezpečí, aby to nebylo takový to. No. Dobře, no. Tady to zaminujeme. Konečně se mi to podařilo. Oj, co to bylo? Ježišmarja. Dělostřecký útok.
čeho odpál tady. Moc to nezvládám, když mám takhle špatný skóre. No, zkusíme. Bojová podpora. Takže je to netrefilo, no hejdi. Jo, ten tank je za mnou. Ty jo, goště mě postřelou udělal střet, tak to jsme úplně musíme utýt, úplně. Jako ta děci ví, co se naházeli. Tamhle. Se podařilo. No, tak to si myslím, vážení přátelé, že je krásná ukázka toho, jakým způsobem je nalazená vlastně tato hra. Jo, je tam vlastně takhle krásná uzávěra. To skóre si myslím, že to není jenom takový honění za počty těch smrtí. Má to opravdu to kouzlo. Mně se to líbí a této hře můžu vytknout v podstatě jenom jakoby jak je ta hra dynamická a vlastně je tam drobný nedostatek v tom obživování, že v podstatě ty nemělo by se stávat to, že ten člověk se objeví a hned v podstatě umře, jo, to tam je trošku, ale prostě nejde tomu zabránit, když někdo prostě hold moc pobíhá po té mapě, tak může se stát, že se prostě objeví za rohem. Ale u toho Battlefieldu to je i u těch jedniček a to je právě ten efekt toho Mass Battlefieldu. Takže já vám, přátelé, děkuji za pozornost, loučím se s vámi a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Almanachu her v rámci Putika Henryho Drakea. A abych nezapomněl, nezapomeňte odebírat kanál Henry Drake stisknutím červeného tlačítka dole. Díky.